Čeho vytresel ten čerejší? Aspoň do pátku. Aspoň do zítra. No, možná si jednoho panáčka si dáme se tam fotit. Pomrata. 10 hodin ráno, zalepený. A ty se díváš, ty se na mě díváš pohledem, který každý mužský zná, a jen že na ho dovede. Dneska. Krásně děkujem! To si snad ani nezasloužíme. Krása, krása!